profesor Melin Manhoof. Jeho cíl dostat se do profesionálního ringu. Jeho motto, všechno špatný k něčemu dobrý. Martin Plen! let, 172 cm, 70 kg. Jeho trenér Matěj Malý, jeden zápas v MMA. Jeho vzor George St. Pierre. Jeho motivace je cesta za vítězství. Dan Chrastil! Zápas ve váze do 70 kg. Máme tady jasného favorita u fanoušku, ale také jsme slyšeli i většině směrem k Danu Chrastilovi. Samozřejmě je to od příznivců Martina Klena. Kterých je tady poměrně dost, minimálně 60, si myslím. Opravdu už jenom při tom nástupu to bylo slyšet. Pojďme na to tedy. Dan Chrastil, vyšší bojovník. A dobrá přední od Chrastila. Dobrá zadní od Chrastila. Dan nastupuje. Pokus. Dostal a Chrastil okamžitě se tam dostal do halfguardu. Narovnává se na údery. Trenéři Martina Klena říkali, že by to nemělo trvat díl jak minutu, protože nemá fízu. Tak uvidíme, jestli to je pravda. Ale každopádně Chrastil si tam šteloval tu páku na nohu. Myslím si, že Martin to moc dobře věděl. Martin Klen se nechal Chrastila postavit. Pokračujeme tedy v postoji. Takový overhand, tak to pod úderem. Pozor, Martin Klen říká, že má zraněnou pravou ruku a rozhodčí končuje zápas. Rozhodčí dával signál, že zápas skončí, respektive skončil. Vypadá to asi opravdu na nějaký problém s ramenem. Myslím si, že to tam má vyhozený. Vypadá to teda na dálku podle všeho. Aj, to je nepříjemný, ale u toho našeho borce. Ale to je sport, bohužel to se prostě stává, no. Je to tak, zápas končí tady zranění Martina Klena. Tak dámy a pánové, bohužel i tohleto k našemu sportu patří, někdy prostě zdraví zradí a to se stalo právě teď. Sice jsme tady proto, aby jsme viděli krásný zápas, podporovali jsme naše borce, ale zdraví je na prvním místě. Dr. Stapič vítězí Dan Chrastil! Tak bohužel úplně ne ten konec, jak by si všichni přáli, ale nedá se nic dělat, i co k tomu patří. Tak i teď máme vítěznou fotku s holkama z Goldfingers, který se starají o naší zábavu, my za to moc děkujeme. Samozřejmě dárečky, Automička Express, firma Octagon. Vouchery od obchodního domu Šestka. Dane, pojď ke mně, prosím. Samozřejmě gratuluju k tvému vítězství, asi si to představoval jinak. Já jsem se to určitě představoval jinak, že to bude trošku delší, ale nedá se nic dělat, tohle prostě k tomu patří. No. Soupeř do tebe celkem rychle, silově, brutálně nastoupil. Počítal jsi s tím? Určitě jsme s tím počítali, že bude mít nějakou sílu. Měli jsme nějakou taktiku na něho. Docela to vycházelo až teda to, že jsem skončil hnedka na zemi, ale nějaký úder tam padnul, že jsem spokojený.
Určitě si nemohl ukázat, co všechno v tobě je. Když ti na příštím fightu, nebo na tom přes příštím, dáme možnost dalším superfightu, aby si ukázal, co v tobě je. Půjdeš do toho? Já to beru hned klidně. Perfektní. Dan Chrastil!